Víš co, OK, OK. Když nechceš pomoct, tak ne, tak se vztekej. Všichni jste kreténi na téhle škole. Viktorie. Ježiš, nech mě. Nezajímáš mě, mě tvůj život nezajímá, Viktorie. So don't think I'm blind. I see everything here. Všichni jste kreténi na téhle škole. No, and leave me alone. Hey, why don't you leave her alone? Excuse us, this is official campus business. Proč buzeruješ? Chapíku, ty máš... Všichni máte problémy. You're part of the problem, Missy. Ty jsi... Ty jsi tady ten problém, ne já. Víš? Ne, to je škola idiotů. To je škola plná idiotů. I have to go, but thank you. Za málo. It means a lot. Anytime, Kate. Ty aspoň nejsi idiot, víš? Tebe mám rád. I felt like an everyday hero helping Kate, but now... Prosím tě, tady... Ten čurák by ti nedal pokoj tak jako tak. Vždyť se na ní podívej. Podívej se na ten jeho přístup. Myslíš, že kdybys ho nechal buzerovat Kate, že si někdy nevyhlídne tebe? To jako s tím nic nenaděláš. Aspoň jí pomož a možná tím uděláš nějaký dobro. Lorene, kde seš? Hovada na téhle škole. Lorene, seš to ty? Seš to ty, Lorene, nauč se psát! Přestaň držkovat, Lorene! What up, Max? How are you? Here's your flash. Thanks. No problem. Check out my new wheels. Cool. Very old school. 1978 to be exact. Nikam s tebou nejdu! You're in the wrong time, Warren. But then, so am I. You okay? Ne. It's been one strange fucking day. I bet. I heard Victoria got a face full of paint. I'd pay money to see a photo of that. I don't want to talk about it. Jeez, you're a little miss sensitive today. Warren, not in the mood today. So, did you get a chance to check out the movie booty on my flash drive? No, I've been way too busy with class and life. Damn, girl, you had it like a year. What well, a week. I did browse through all the titles, drama queen. Ha ha. Make sure you watch Cannibal Holocaust. No fucking way will I watch that. My mind is twisted enough. I laughed my ass off. So you're sensitive. Ouch, that sounds awful the way you say it. Not at all. Sensitive is good. Unless you're a pushover. You have hip taste and a quick mind. Thanks for noticing, Max. The right girl wants. If I was lucky. Speaking of hip and fast, we should cruise out in my car to an actual movie this week. But you seem distracted. I don't want to speak about it. This is kind of a crazy day for me. I mean, I literally think I'm going crazy. I may be a pest, but I'm a good listener. Ne, nechci se ti svěřit, Warrene. Warren, this is between you and me, not social media. Můžu se svěřit Kate? Max, go on. Ne? I had this incredibly bizarro experience in Mr. Jefferson's class. Neříkej mu nic. I mean, life changing. Neříkej mu nic. Have you ever had a dream so real? Neříkej mu nic. Like a movie? Max Caulfield, right? You're one of the Jeffersons. Oh, helme se! I'm one of his students. Pan Maniak. What the fuck ever? I know you like to take pictures, especially when you're hiding out in the bathrooms. You best tell me what you told the principal, now. Nebo co, zastřelíš mě? Answer me, bitch. Warrene, teďka si ti nevšímá. Můžeš vzít cihlu a přetáhnout to přes hlavu? Anything to say, huh? Prosím tě, nech mě, já se tady rozhoduju. Řekla jsem mu pravdu, o čem to mluvíš? Answer me, bitch. Prosím tě... I
I told him the truth. A student had a gun. No, you told him I had a gun. That's why he dragged me into his office. Protože jsi měl zasranou pistoli, ty retarde! Nobody lectures me. Everyone tries, though. They try. You should. Ty to máš hlavě pomotaný. Víc než všichni ostatní v téhle škole. I hate people for that. Worry about yourself, Max Caulfield. Take a step back, Nathan Prescott. Oh man, you're telling me what to do? Get away from her, dude. Voda, nemůžeš ho přetáhnout tou cihlou? Hey, nebo tak, no. Leave him alone. Nobody tells me what to do. Not my parents, not the principal, that. Or that whore right in the bathroom. Oh. Max? Nazdar. Zachránil jsem ti život, doufám, že to oceníš. You again. Můžeš ho přejet? Jeden. Get your punk asses out of there now! Don't even try to run! Nobody! Nobody! Tohle škola plná zatracených idiotů, já vím, že se... No, samozřejmě. Já vím, že se jako opakuju, jo, ale tohle je dost neuvěřitelný. Nathan Prescott is messed up. Ale no malinko, ale... Dangerous. This day never ends. Oh, and thanks, Chloe. Díky, Chloe. Zachránil jsem ti život, já nemyslím, že já bych tady měl děkovat. Don't give me the guilty face. At least pretend you're glad to see me. I am seriously glad to see you. Málem si dneska umřela. Oh, and thanks, Chloe. It makes perfect sense I'd see you today. Mimochodem vím, že fetuješ. Kind of day. So what did that freak want with you? Oh, víš co, jenom tak trošku mě buzoroval za to, že jsem ti zachránil život dneska. Hopefully nothing after today. So, how do you know Nathan? He's just another Arcadia asshole. Prodává mi drogy, pohodička. Warren? Yeah, I owe him big time. You're not the only one in debt, and you're already causing trouble. I thought it would be quiet here. Feels so weird to be back. So I guess Seattle sucked hard? I guess. It was cool, but I felt kind of lonely, out of my league. I would think you'd fit right in with the art school hipsters. Jako to vypadá jako pěkný místečko, Oregon nebo kde to jsme, ale je plný idiotů. At least you're still a smartass. That's why I'm here. Please, girl. Jo, já myslím, že to bude v pohodě. Doufám. Of course, it's one of the best photography programs in the country. Jo, takže to je celá fotografská škola. Orientovaná na to, nejenom jedna třída. Not your best friend. Don't you think I'm happy to see you? No. You were happy to wait 5 years without a call or even a text. To bylo trošku drzý o tebe, Max. I'm sorry. I know things were tough on you when I left. How do you know? You weren't even here. I didn't order my parents to move specifically to fuck you over, Chloe. You've been at Blackwell for almost a month without letting me know. Enough said. I just. Ale člověk se musí usadit. Not be such a shy, cliché geek. No, ano, did you? Přesně to říkám. But you don't use these sad excuses on Mr. Jefferson. Don't use them on me, Max. Chloe, prosím tě, nezačínej. Už dneska bylo dost sraček. Můžeme se přestat hádat. Autobus projel. Broken. Man, are you serial? Wow, haven't heard that one in a while. Not everything changes. Except my camera has officially taken a shit. Dobře, ale taky tvůj foťák vypadá, že je 25 let starý. Maybe you can fix it in my place. I need very specific tiny tools. Kup si novej. My stepdad has a fully stocked garage, and he actually is a tiny tool. Welcome home, Max. Jestli ten foťák dokážeš opravit, tak to bude dost pozoruhodný. Protože to musí být docela komplikovaný teda. Pokud ho máš takhle rozložený na milion kousíčků. Pěkný barák. Pěkně patriotický barák. Patriotický. Patriotický? Come on in, don't be shy. The house still looks nice. Vypadá dobře. Já myslím, že na tom baráku není nic špatného. Ta televize na té cívce a ty
ty piva u toho, nebo co to je. Máš ty pěkný bordel, jsi horší než já. This isn't exactly my chill-out zone. My step-führer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate. Hudbu, jo, chceš. Počká, se tady zatím rozlížím. Ta vlajka vypadá pěkně. Hele, čověče, jestli chceš, ale abych pustil hudbu, tak mě řekni, kde máš kazeťák, nebo tak něco. Nebo MP3, nebo co to vy, děcka, posloucháte. To by mohlo být ono, co? Jo, hi-fi věž, okej. Okay. It won't play without any power. Zapnout. A? Někam se dostáváme? Dobře. Ale Chloe, nejsou Vánoce. Now, let's see what kind of music Chloe is into these days. Ještě musíme najít CDčko? Neměli by být někde u té hi-fi věže? Now, let's see what kind of music Chloe is. Chloe, kde máš CDčka? Čuče, kde máš CDčka? Jako fakt, tam máš boty, ale já nechci tvoje boty, já chci tvoje CDčka. Nechci ti otevírat čuplík. Proč tahle hra chce, abych se všem hrabal v jejich soukromých věcech? Tady CDčka nemáš? Bordel tady má solidní, no. Chloe, kde pak máš CDčka? Já se ti ještě na ně nebudu ptát, a já najdu sám, ale teda asi to nebude moc slušný. Chloe totally changed her style. I barely recognized. Prosím tě, neřeš její styl. Ale fakt, že no, on vůbec nevypadá, jako vypadala na té fotce. Pirátský. Co kdybys mě třeba řekla, kde máš ty CDčka? Asi bych se tě mohl zeptat, jo, ale když vidíš, jak je tady... jak je tady půl hodiny hledám, jo, tak asi bys mohla něco říct. Víš? And it reeks like dirty laundry. Takhle se jí hrabat ve věcech. Se divím, že tě ještě neokřikla. Že by? No to jsou obrázky. Fotky. Chloe and her dad were so close. Chloe, kde máš ty zatracený CDčka? Moc mě neštvi. Víš co, já se tě na ně zeptám. So tell me. What does Max Caulfield do for fun now that she's a grown-up? Aha, já se nemůžu zeptat, kde máš CDčka. I don't feel grown up, just more confused as I get older. Especially after today. Gee, thanks. I was hoping to hear something positive. About me? No, about me. Duh. I thought you'd at least be happy taking photos. Forget it. Kde máš CDčka? Mě to nedá spát totiž, víš? Nothing but junk in this suitcase. Nejsou nalovo CDčka náhodou? Člověče, já je nenajdu. Oh, this is a flashback to youth. Our super secret closet lair. Žeby? To. Dude, you broke my glass snow dough. No. Thanks. No, ta bude mít radost. Pojďme to přetočit. Dobře. Fajn, nic se nestalo, doslova. Hele, já ty CDčka najdu, i kdyby to byla ta poslední věc, co ve svém životě udělám. Now, let's see what kind of music Chloe is into these days. She looks super happy. No jo, ale to nejsou CDčka. I think this junk swallowed her. Tam nejsou, no. Who'd have thought Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble. No sláva! Že by? Taky nemohla nic říct. Musím se jí tady místo toho přehrabovat ve věcech. Hey, give me that. Kdybys mě třeba dala to CDčko! Obviously she was a good friend. Putting it mildly. To je ta holka, co se ztratila. That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them. Aha. She was my angel. After my dad died and you moved,
I felt abandoned. To je zajímavý. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. I never forgot. Even if I was an asshole and didn't keep in touch. But you had Rachel. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. Jak se může ale ztratit? Jen tak. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. Ale tyhle plány moc často nevycházejí. So what happened? Did your folks, your mom, try to stop you? My mom was too busy hooked up with Sergeant Shithead. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago. She just left Arcadia. 6 měsíců. Without a word. Without me. No dobře, tak ale když jenom odjede, aniž by něco řekla, tak o ní nemůžeš říkat, že se ztratila. Tak to nefunguje, Chloe. How do you know she disappeared? Maybe she no právě. Totally new life. Unlike you, she would have told me, okay? Okay, hele, to zase nebylo jako potřeba. I'm just trying to get all deductive. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. And poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel. Gone. Can you put on some music now? Já ale furt si nemyslím, že to je dost na to, abys vyvěšovala plakáty s tím, že je ztracená, hele. Víš co, to mně přijde takový jako trošku přitažený za vlasy. Jako já chápu, že to musí být stresující a frustrující, jo, ale přijde mě to, nevím no. Funguje to vůbec? No sláva. Anyway, you can find tools to fix your camera in the garage. Chloe. To jsem zvědavý, jak to dopadne. Sure. Ale nemyslím, že je OK. I just want to blaze and be alone for a moment. Říká, že je OK, ale myslím, že není ani zdaleka OK. No, možná ne zdaleka, myslím, že ale no, asi by to mohlo být lepší, no. V garáži teda, dobře. Další fungující zrcadlo. Wow, dark. I cannot see. Ale já to vidím dost jasně. Fajn. Garáž bude asi dole, co? Kdo by to byl čekal? Pošta, tak to nebudu číst. Hro, nech toho. Já už nebudu tady nikomu sahat do soukromí. Kate, dobře. Nope. Someone locked it from the other side. No jo, ale jenže to je vstup do garáže, víš? To je ten problém. No ale takovýhle telky jsme měli ve školách, ne plazmovky. Prosím tě, nezapínej to bez dovolení. Zapneš to a pak odejdeš, necháš to tady běžet. To jsem nechtěl. Peníze na cestování. Turistiku. Aha, heleme se. Tyjo, to je dobrý, ale garáž takhle přilehlá hnedka k obyváku. To je po ruce. Prosím tě, je to první policie, na kterou se podívala, co máš sakra za problém? Trpělivost. No, to vypadá spíš jako něco na opravu auta, no. Ne, na malý foťáček. Nehrab nikomu do dalšího laptopu, prosím tě, jo? Oh, dobře. Hold America, no. Chloe's stepdad is a veteran and a security guard? Ty řidičák? He must really hate her. Ne, aha. Počkat? Není to ten grázel, co tam dělá toho sekuritáka v té škole? Chloe's stepdad is head of security. No jasně. He wants to put surveillance cameras all over the school? Kdy to je ten kretén? No, tak ten má pořádný problémy, no. V hlavě. Jídlo. Tyjo, tohle ale garáž, ne atomový bunkr, lidi.
Ještě něco bylo tady nalevo, nebo jo, nahoře. No, dobrý, dobrý. Butterfingers. Takže přetočíme čas. Protože o tomhle, kdyby se jí tatínek dozvěděl, tak by asi neměl moc velkou radost. Se mi líbí, jak už to přetáčení času bere tak normálně. Prostě je to něco, co umím, tak to využiju, když to půjde. Další televize. Kolik televizí potřebujete v jednom baráku? Jo, napravo jsou ty ubytovny, ale je ten bazén. Jasně, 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 dobře. Tak jo. Nástroje, nástroje. Tady jsme... A, ještě druhý šuplík? Ne, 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 počkat, počkat, počkat. Obou jsme prohlídli, že jo? Jo.